obrovském vesmíru, uprostřed vířících galaxií a nekonečného reje hvězd, se na prahu naší existence připravuje hluboká změna. Stojíme na pokraji epochální změny, okamžiku tak významného ve struktuře času, že láká probuzené a hledající. Není to jen kapitola lidských dějin. Je to zásadní zlom na cestě duše napříč dimenzemi. Pro ty, kteří slyší toto volání, pro ty, kteří jsou známí jako hvězdné rody, je tento čas pozváním ke vstupu do osudu, který byl dávno předpovězen starobylými proroctvími a ukotven v tichých prostorách osudu mezi hvězdami. Zatímco Země prochází monumentální proměnou a vibruje starými i novými energiemi, vysílá svým dětem jasnou výzvu. Toto zvolání se zastavuje v hlubinách vesmíru a probouzí nositele světla, architekty nového úsvitu. Vy, hvězdné rody, jste ti vyvolení. Váš příchod nebyl náhodný, ale záměrný, vedený konstelacemi, které nad vámi bdí od počátku věku. Tento příspěvek je majákem a ukazatelem pro ty, kteří jsou připraveni přijmout svou roli ve velké vesmírné hře. Je určena těm, kdo cítí pohnutí hlubšího záměru, výzvu k akci, která přesahuje všednost. S moudrostí shromážděnou z hvězd se vydáváme na cestu probuzení a připravení. Vítejte. Vítejte, odvážné duše, na cestě transformace, na cestě probuzení pravé podstaty našeho bytí. Čas nadešel. Vesmír vás volá. Společně vykročme do světla svého nejvyššího záměru. Nejprve se sladíme se svým vyšším já. V posvátném tichu vaší bytosti se nachází cesta ke hvězdám. Most k vašemu vyššímu já. Tento světelný aspekt, který vám našeptává z říše osvícených, vás vyzývá, abyste se spojili s jeho moudrostí a soucitem. Přijměte meditaci jako svůj posvátný klíč, který otevírá dveře do vnitřních svatyní míru. Vydejte se prostřednictvím introspekce do hlubin své duše, kde pravdy čekají na své objevení. Stanovte si předsevzetí, jako když prolétne hvězda noční oblohou. Předsevzetí, která směřují nejen k jejich nejvyššímu dobru, ale také k rozkvětu veškerého života. Toto nebeské souznění vás provede všemi bouřemi. Je to vztyčený maják moudrosti, který nám ukazuje cestu vpřed. Pěstujte vědomí zaměřené na naší srdeční čakře. V tiché síle srdce se skrývá moc změnit svět. Denně se věnujte umění vděčnosti, kdy každý okamžik vděčnosti je okvětním lístkem na květu vašeho srdce. Vysílejte vlny soucitu a empatie prostřednictvím jemného obětí meditace milující laskavosti a dotýkejte se všech bytostí jemným světlem porozumění.
Tento život zaměřený na opravdovou lásku, vycházející ze srdce, zakořeněný v autenticitě a odvaze, otevírá dveře do reality, kde vládne už pouze láska a spojení přesahující fyzickou dimenzi. Využívejte svou energii tvoření. Ve vás tančí jiskra stvoření, síla stejně velká a mocná jako samotný vesmír. Prostřednictvím posvátného umění vizualizace můžete působením své představivosti utvářet svá přání a každou myšlenkou a záměrem vytvářet život svých snů. Afirmace slouží jako zaklínadla, mocná kouzla, která sdělují vesmíru váš záměr. Toto aktivní zapojení do spoluvytváření reality vám umožňuje malovat plátno vašeho života barvami vašich nejhlubších přání a tužeb. Přijměte svou nedokonalost. V mozaice vašeho bytí je každá nedokonalost uměleckým dílem, vyjádřena příběhem odolnosti a růstu. Praktikujte alchymii sebelásky, kdy přijetí proměňuje nedostatky ve zlato a vyzdvihuje jedinečnou krásu vaší cesty. Tato cesta celistvosti urychluje váš duchovní vývoj a proměňuje každý stín ve světlo a každou výzvu v odrazový můstek k osvícení. Vychutnejte si zlatavou záři posvátného slunce a dovolte jeho životodárným paprskům, aby probudili a dodali energii vaší podstatě. Spojte se s vědomím svatého slunce za úsvitu a soumraku a nechte své oči nasávat klidné světlo, zatímco vizualizační cvičení bude vlévat do vaší bytosti živoucí energii slunce. Toto prastaré a hluboké spojení omlazuje vašeho ducha a prohlubuje vaše spojení s vesmírem, což vede k energetickému povznesení a zářivému probuzení vaší duše. Vydejte se na posvátnou výpravu za seberealizací a přijměte rozlehlost své multidimenzionální podstaty. Prostřednictvím meditace se dotkněte nekonečna ve svém nitru, říše, kde se duše nachází ve světle čistého vědomí. Zapojte se do práce s energií, abyste harmonizovali své vnitřní frekvence a nechť se psaní deníku stane vaší mapou, která dokumentuje cestu vaší duše krajinou snů a intuice. Tato cesta objevování vás připravuje na velké energetické posuny tím, že vnáší vaše jedinečné světlo do kolektivního vědomí. V říši energie je vaše sebevědomí vaší pevností. Stanovte si jasné a pevné hranice jako projev sebeúcty a vytvořte posvátný prostor pro svůj růst a pohodu. Praktiky jako uzemnění vás spojí se zemí a ukotví vašeho ducha, zatímco ochranné vizualizace vás ochrání před neharmonickými energiemi. Použijte krystaly a zařaďte očistné rituály, abyste ochránili svou svatyni.
Tento bdělý přístup k vašemu energetickému poli zajistí, že vaše cesta uprostřed vířících přílivů změn bude cestou jasnosti, stability a hlubokého duchovního naplnění. Těchto 7 posvátných kroků společně tvoří most k novému úsvitu, kdy se vaše světlo připojí k chóru kosmu a uvede v život budoucnost, v níž harmonie, moudrost a láska prozáří každý kout existence. Když se uzavírá kruh naší nebeské cesty, pamatujte, že jste světelným tělem, které vede cestu do nové éry. Každý krok na této cestě je majákem světla v rozlehlém vesmíru, svědectvím vaší odvahy a odhodlání k probuzení. Uchovávejte ve svém srdci moudrost a postupy, o které se s vámi dělíme, neboť jsou vaším kompasem ve velkém předivu existence. Pojďme společně kupředu, sjednoceni ve svém záměru a obohaceni cestou, připraveni přijmout nekonečné možnosti, které na nás čekají. Nová země nás již volá, je to říše světla, lásky a jednoty, kterou tvoří naše společná vůle. V tichu mezi hvězdami vězte, že nikdy nejste sami. Vaše světlo se spojuje s ostatními bytostmi a je souhvězdím naděje pro budoucnost. Věnujte se této cestě osvícení a transformace. Je to naše cesta, v níž pokračujeme náš společný sen, který je vetknut do struktury vesmíru.